Při výjíždění na pozemní komunikaci, to jest silnici, z místa mimo pozemní komunikaci musíme dát přednost všem, kteří se pohybují po silnici. Co jsou vlastně místa mimo pozemní komunikaci? Nejčastěji se jedná o výjezdy od benzínových stanic, oplocených areálů firem, parkovišť nebo lesní či polní cesty. U benzínek jsou zpravidla dopravní značky dej přednost v jízdě nebo dokonce stopka, ale i kdyby zde žádné značky nebyly, neplatí zde přednost zprava, ale musíte dát přednost všem. To samé platí při vyjetí z parkovišť, ubytových domů nebo areálů firem. Je to stejné. Všichni na silnici mají přednost. U lesní a polní cesty je to pro většinu pochopitelnější. Navíc jsou takovéto vjezdy označené červenými patníky. Ale jinak stejné pravidlo. Všichni mají před vámi přednost.